Jedničková Octavie se šestiválcem a výkonem skoro 600 koní může být? Nadšenci si před lety řekli, že 150 koní sériové Octavie 1.8 turbo je prostě málo. Nejprve ladili motor samotný, posléze se ale rozhodli jej zcela vyměnit. Pod kapotu tak zamířil 3,2-litrový šestiválec z Golfu R32 s působivými parametry. Než se k ním dostaneme, nezapomeň pro další zajímavosti sledovat tento profil. I šestiválec prošel plejádou úprav, dostal nová turba, upravenou řídicí jednotku, nové sání, vstřiky a kompletní výfukové potrubí. Výsledkem byl výkon skoro 600 koňských sil a točivý moment 650 Nm. Motor spolupracoval s upravenou 6stupňovou manuální převodovkou a parametry posílal na všechna 4 kola. Vůz dále dostal větší brzdy a přepracovaný podvozek. Vtipné je, že zvenčí byste jeho mamutí parametry prakticky nerozeznali. Vypadá jako jedna z mnoha oktávek mířících na mimoňské války. Co je s autem dnes? Sleduj tento profil, ať ti neuteče pokračování.